šťupot světí prací, v jeho samotné kuku. Zakulacená. Lžíce? Jo, lžíce. Přesně tak. Lžíci nikomu neublížíte. Lžíci se jí polívka. Znáte někoho, kdo by zabil lžící? No ne. My jsme to lžící. Zmáčkli tlačítko na přístroji. Jo, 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 jak má takový ty. Jo, takový ty. Čepo. Byl to Míře. Ty jste je rozmixovali. Mluví o mixéru, bando. Řekni, že to byl mixér. Hele, já nevím, jak se to jmenuje, jen tím zabijíme. Ale byl to mixér. Slyšíte to? Víte, kdo byl stejný? Ricky. Budiš mu chvála. Ricky byl jediný odvážlivec, co byl schopný vraždit lidi na potkání. Ostatní to jen pokecali. Ale vy jste ustali.